To by bylo Michelko. Teď tady zrovna čtu, chci udělat další video a zrovna tady čtu ten příběh o Jobovi a chtěla jsem říct, že mi teď úplně došlo, jak Job musel být obrovský služebník boží, jak musel být úplně neuvěřitelný. Milionkrát větší služebník, než jsme my všichni, protože Bůh nikdy nedá zkoušku, kterou nemůžete obstát a Job měl tu nejtěžší zkoušku a to je, jsem za to strašně ráda, že to teď tady vidím a nikdy mi to nedošlo, i když jsem samozřejmě jako by všichni asi ten příběh hodněkrát slyšela, ale teď mi došlo, že on musel být obrovský služebník, protože dostal zkoušku takovou, že se tam přišel k Bohu a řekl, všiml jsem se tvého služebníka Joba a jenom ti chci říct, že ty, protože má blahobyt a má celou svou rodinu a je šťastný, tak proto tě miluje, ale počkej, jen co bych mu na to sáhnul, on tě přestane milovat, on ti bude zlořečit a odvrátí se od tebe. A Bůh řekl, on se ode mě nikdy neodvrátí. A on řekl, ale odvrátí. Tak řekl, dobře, sáhni mu na všechno, co má. Na všechno, ale jeho život mu nevezmeš. A Satan mu zabil celou jeho rodinu. Sebral mu všechny věci. Všechno mu sebral, celý jeho majetek, všechno. Celou rodinu. Taková bolest, když vám někdo sebere celou vaši rodinu. A ještě ho poranil nemocí a chorobou, že měl vředy po celém těle. Červy po celém těle, to je napsáno. Že Job úplně plakal a úplně říkal, já už nemůžu dál, já si přeju umřít prostě. Je to tak těžký, pane. A úplně měl hroznou bolest a chtěla jsem říct, že i my procházíme různýma zkouškama, ale Bůh vám nikdy nedá zkoušku, kterou nemůžete obstát. Já mám taky zkoušky a každý máme zkoušky, ale vždycky přichází východisko od Boha, vždycky přichází vysvobození a vždycky on vám pomůže, protože i on i Jobovi dal všechno zpátky. Dal mu znova rodinu, znova dal mu, jestli, já nevím kolikrát teďko nechci kecat, je tam napsáno, že spoustakrát víc, než měl mu dal. A že mu dal i nádherné děti znova a všechno a že prostě jo, obstál a chtěla jsem říct, že vy obstajete taky, protože vás pán podrží, ale nesmíte se ho vzdát nikdy, nesmíte se nikdy otočit tomu zlýmu prostě, musíte vždycky běžet za Bohem a musíte prostě vytrvat, protože jste fakt jako doslova zlato zkoušený ohněm a vy prostě musíte vytrvat. A stejně jako já mám zkoušky, tak já bych takovouhle zkoušku nikdy nezvládla a proto mi Bůh nikdy nedá takhle hroznou. Dá mi hroznou. Dá mi pro mě v mém srdci je to hrozný a je to horší prostě, nežli prostě bych si dokázala kdy představit a čeho jsem se vždycky bála, ale dá se to. Vždycky s Bohem se to dá zvládnout, ale třeba takovouhle zkoušku bych ne to. Takže tím jsem chtěla říct, že nebojte, nedostanete zkoušku, kterou byste nemohli obstát nikdy. A říkal mi to i další křesťan, říkal, neboj, on ti nedá zkoušku, kterou byste mohla obstát. Takže jsem chtěla podpořit všechny křesťany, všechny lidi, kteří věří v Pána Ježíše Krista, že prostě je to normální, že tím procházíme a že se nemusíte ničeho bát prostě. A že proto se máme jeden druhý podporovat a máme být hodně spolu, protože. Nebo aspoň se podporovat být nějakým způsobem v kontaktu, protože je to důležitý, protože abyste nemysleli si, že jste na to všechno sami. Máte Boha, to je první věc, a pak opravdu bližního svého. Je to v pohodě, nejste prostě sami a všechno se zvládne, takže to jsem chtěla udělat takhle krátký video. Omlouvám se za to, jak vypadám, na tom nezáleží, hlavně je, že to tady prostě spolu můžeme takhle probrat ty věci. Takže tak, ahoj.